Ahoj, dnes si budeme povídat o nacistické straně a jak se tam dostal Adolf Hitler. Národně socialistická německá dělnická strana neboli NSDAP byla německá krajně pravicová politická strana, jež vznikla 24. února 1920 přejmenováním Německé dělnické strany DAP. Její členové se nazývali nacisté spojením slov nacionální a socialisté. K hlavním znakům nacismu patřil krajní šovinismus, revanšismus, rasismus, antisemitismus a pangermanismus. Strana používala sociální a nacionální demagogii a teror proti svým skutečným či domnělým oponentům. Propagandisticky těžila jednak z odmítání mírových smluv ukončujících první světovou válkou, jež vítězové po Německu jako státu, jež válku rozpoutal, požadovali vysoké válečné reparace na úhradu způsobených škod a další omezení. Jinak z antisemitismu a šovinismu části Němců a konečně z ekonomických dopadů první světové války, hyperinflace a později také velké hospodářské krize na obyvatelstvo. V čele NSDAP stál po většinu její existence Adolf Hitler, který zavedl v Německu nacistickou totalitu, která tam byla 12 let od roku 1933 až do roku 1945. V téhož roce byla nacistická strana Mezinárodním vojenským tribunálem během norimberského procesu prohlášena za zločineckou organizaci. Rok po skončení první světové války založili Anton Drexler, Karl Harrer, Gottfried Feder v Mnichově, DAP. Pro německý stát to nebyla ideální doba. Zemi vyčerpala válka a chaos vzniklý v jejím důsledku se těžko dává do pořádku. Jim navíc byla na spadnutí ratifikace Versailleské mírové smlouvy, jež posunula hranice v neprospěch Německa. Uložila mu platit válečné reparace, které pomalu přiváděly stát do kolapsu. Adolf Hitler působil v roce 1919 jako agent německé armády a měl za úkol sledovat mnichovské extremistické organizace. Jednou z těchto sledovaných stran byla i nacionalistická DAP, do které 12. září 1919 Hitler vstoupil. Strana měla tehdy mezi 20 až 40 členy. Nacionalistické názory panující ve vedení strany lahodily uchu nově příchozího. Pak se však zvedl jakýsi člověk, jehož jméno už neznáme, a prohlásil, že za špatnou situaci Německa je zodpovědná politika Pruska. Řekl, že by se mělo Bavorsko od Pruska oddělit a spojit se s Rakušáky. A v tu chvíli Adolf vstal a toho člověka pořádně splísnil. Řekl, že viník není na straně Pruska, ale na straně Židů. Hitler se na další schůzi DAP dostavil a se stranou se postupně sžil. Strana DAP se přejmenovala na NSDAP. Původně měla být přejmenována na sociální revoluční stranu a 27. ledna 1920 byl zveřejněn její 25-bodový program, který staví na šovinismu a požaduje například odmítnutí Versailleské smlouvy, vytvoření Velkého Německa či zestátnění podniků. Pod tímto programem byl podepsán Drexler, ale program už byl částečně ovlivněn i názory Adolfa Hitlera. Do čela strany se 29. července dostavil Hitler. Za měsíc od svého zvolení založil tělovýchovný a sportovní odbor. Předchůdce nechvalně známé SA. Měl tak v rukou polovojenskou jednotku proti demokratickým a socialistickým vlivům a armáda i policie byly vůči pravicovým násilnostem schovývaví. Již v roce 1921 se projevilo Hitlerovo politické nadání, nejenže schopně dosazovat ideologicky blízké jedince do důležitých funkcí, ale i umně nakládat s propagandou a veřejnými projevy. Po sporu s Drexlerem složil Adolf Hitler 11.7.1921 svou funkci ve vedení strany a vymínil se, že pokud se má vrátit zpět do čela NSDAP, tak mu musí být přiznány neomezené kompetence. Hitler tak dosáhl toho, že byl v červenci 1921 zvolen předsedou strany s přiznanými diktátorskými pravomocemi. Anton Drexler se stal čestným předsedou a ztratil ve straně vliv. Hnutí v listopadu čítalo kolem 3000 členů. Už nyní Hitler poznal význam právě symbolů, mýtů a rituálů, které prohloubily víru ve stranu a zakořenění v lidech nacismu. Dokazují to uniformy, stranická shromáždění i pozdrav Heil Hitler. NSDAP
vydávala i noviny. I jeho výřečnost získávala čím dál více stoupenců, ale pořád se tato extremistická strana držela na okraji volebního spektra. Roku 1923 za nepokojů z důvodu inflace byl Gustav Stresemann jmenován kancléřem, ale bavorská vláda mu odmítla poslušnost. V této době hrozilo rozdělení Německa i kvůli rozpolcenosti ostatních regionů. Využil toho Hitler za podpory Ludendorffa a přepadl s oddílem SA zasedání bavorské vlády v Bierhol. Proto se tato akce nazývá Mnichovský pivní puč. Byl to tak jeho první pokus získat úřad říšského kancléře. Po rozehnání pochodu na Mnichov, zorganizovaného po vzoru Mussoliniho říšskou obranou, byl Adolf Hitler odsouzen na 5 let do vězení. 9. listopadu 1923 byla NSDAP rozpuštěna a zakázána na celém území Německa. Adolf Hitler, jemuž byl trest karácen na 9 měsíců, se za mřížemi nenudil. Nadiktoval Rudolfu Hessovi knihu Mein Kampf, v podstatě ideový program strany. Po svém propuštění v roce 1925 Adolf Hitler obnovil NSDAP a v tomtéž roce vyšel i Mein Kampf. Před 4 000 stoupenci pronesl Hitler svůj projev, ve kterém označil svůj cíl získat moc legálními způsoby. Od poloviny 20. let útočil Hitler ve svých projevech stále častěji na marxismus, který pokládal za politický a ideologický produkt židovství. Židé se tak pro Hitlera stále synonymem pro bolševismus a marxismus. Jím byl chápán jako politická podoba judaismu. V období 1925 až 1929 straně nedařilo. Německo hospodářsky rostlo a spělo k demokracii. Ačkoliv se radikální členové strany pokoušeli o rozvrat Výmarské republiky, neznamenali větší problém. Roku 1928 získala strana jen 12 poslaneckých mandátů. Tímto končí první část tohoto videa. Protože tady se toho dá říct mnoho, tak jsem to rozdělil na 2 díly. Doufám, že jste si tohle video užili a zatím čau.